Generálním partnerem podcastu je FC Slavia Hradec Králové. Partnery podcastu jsou X7 dopravní stavby, Porsche Hradec Králové a Jako. Pozvání do pořadu Klubovna přijal Miroslav Koubek, trenér fotbalistů FC Hradec Králové. Dobrý den, vítám vás tady. Vítám i Jana Krause, našeho sportovního experta, bývalého ligového fotbalistu. Zdravím. Ahoj Honzo, vítám tě. Pane Koubku, nejprve od nás přijmete velkou gratulaci k 6. místu v lize a k výborným výkonům. Ale než se k té sezóně dostaneme, začneme aktuálně. Vy jste Hradci podepsal smlouvu na další rok. Co vás přimělo pokračovat dál? Tak záruka, že to mužstvo zůstane pokud možno co nejvíc pohromadě. Tento slib mám, samozřejmě akceptuju, musím akceptovat, pokud by bylo na hráče jednoho až dva, byla by nabídka, která se nedá odmítnout. Tak samozřejmě jsem profesionál a vím, jak to chodí v fotbale a vím, že jsou určitý prostě sumy, které, jak říkám, prostě člověk musí přijmout, jo, a klub musí brát hráče, aby si i zafixoval, zpevnil rozpočet, ale pokud jde o mé stanovisko a slib klubu, tak dál by to nemělo jít a člověk se pak musí poradit, no. To znamená ze stávajícího kádru a určitě z potenciálních posil. Vy jste vlastně v zimě měl takové 4 podmínky vašeho setrvání tady na východě Čech. Hráčský kádr jste zmínil, ale to byla jedna z nich. Ale to bylo umístění, to se také podařilo. Pak roli hrál váš zdravotní stav, jste říkal, a také jste zmiňoval vaši ženu. Takže byly všechny 4 podmínky naplněny? Tak teď v této chvíli prostě je to tak, že pokud je o ženu, tak to vždycky byla nadsázka. Jo. Jako žádný pantoflák nejsem. S tím umím žít, jako jo, umím se vyrovnat. Zdravotní stav byl hodně důležitý, je mi 70 roků, v září mě bude 71, takže jsem absolvoval takovou zátěžovou prohlídku v dubnu u svého kardiologa a dopadlo na to čekávání dobře, takže tam jsem se rozhodl, že to teda jde, pokud teda bude zájem ze strany Hradce a čekal jsem, jak dopadneme samozřejmě v tabulce. Ono může něco plánovat v zimě a najednou přijde mizerie a nakonec je z toho rozčarování. To se nenaplnilo, naopak historický úspěch, co jsem si dočet. Takže to je v pořádku, no a to posílení nebo oslabení jsem říkal. Takže je to v té poloze, že ty 4 premisy nějak se naplnily a umožňují mě pokračovat, tak jsem někdy předevčírem podepsal smlouvu na další rok. Vylepšenou, ale myslím si, že to ještě oficiálně nejde. Vylepšenou ani ne o inflaci, jo, takže aby jsme si asi nemysleli, že jsme někde v nějakých nereálných číslech. Tento klub je skromný a já jako trenér musím být taky, i když každý má svoji cenu. A tak vy máte ještě důchod k tomu, takže no to vám zase sebrou daně, pane Krause, jako, těžký, jako, no. Tak to můžu odepsat rovnou, jako, teď. Ale já myslím, že ten úspěch tady, co jste udělali za ten rok, že jako opravdu na ten fotbal, jako lidi chodí, chválí, jak se jezdí a to umístění jako bombonek, jako bych řekl, a tak těší vás to, nebo jste předpokládal jste, že to takhle bude, když jste sem šel? No tak asi až takhle ne, že dokážeme být v mistrovské skupině, to nemohl čekat nikdo, ani já. Takhle se to prostě sešlo, všechno si to sedlo dohromady. Já hlavně chci poděkovat hráčům, skvěle pracovali a já jsem ten, který má vysoké nároky a oni je podstoupili, ať z pohledu fyzického, tak samozřejmě technicko-taktického. Na taktiku jsem doslova pes, jestli se takhle můžu pojmenovat, někdy to musí být hráčový protivní, ale prostě podstoupili to, šli prostě za těma myšlenkama, informacemi celého realizačního týmu, nejenom samozřejmě já tam jsem, ale takže zároveň poděkování, kromě hráčů, obrovské poděkování kolegům, trenérům za ten příspěvek, za ten servis, který poskytli, znamenitě jsou to profesionálové, každým celovolem Standa Hejkel, Adrián Rolko, včetně Kordyčáka, Matěje Rajnocha, na brankařů Tomáše Poštulky. Takže výborná parta se vytvořila i tady a po třetí děkuji hráčům a samozřejmě dalším členům klubu, jako jsou maséři, fyzioterapeuti a zaměstnanci klubu. Byla to společná práce a
pokud se takhle podařilo, tak jsme rádi a máme z toho dobrý pocit uspokojení a zároveň vysokou laťku a výzvu do dalšího ročníku. Vy jste náročný trenér, já jsem si to zkusil před 20 lety. Tak to musíme říct. To jsem trénoval jinak ještě v té době. Dneska to je možná ještě náročnější. Tak to musíme říct, vy jste se potkali v Plzni. No, vlastně Honza byl váš svěřenec, to bylo někde v roce 2000. To byla jiná Plzeň než dneska, to byla taková ta, ještě, která lavírovala mezi první a druhou ligou. Ale pravidelně to se nedá s dneškem srovnat. Ale i tak to bylo náročné, jako když to řeknu, ty tréninky byste byly, bylo toho dost. To už se nepamatuju Honziku, ale dneska trénuju trošku jinak. Zase, jo. Člověk se vyvíjí a musí jít s dobou. Což zase jako klobouk dolů, že vyjdete, že vlastně jste jako spousta trenérů, když řeknu, který trénovali s váma v té době, tak zůstali tam, kde jsou, když to řeknu. No, neposunuli se. Když umřeli, jako konce. No, jasně. já jsem další na za něm. Já to máte čas ještě. Jo. Aha. Tak vy jste nejstarší trenér, nebo vy jste nejstarší trenér v lize, jak vnímáte mladší kolegy, nebo jak oni vnímají vás? Tak je to dobrý, chovají se slušně, co si myslí, do hlavy nikomu nevidíte, ale člověk pravděpodobně tím, že se dostal do tohoto věku, tak cítí jakousi větší kolegialitu, možná, že je strojená, jo? Já si myslím, že dokonce je v mnoha případech, ale nicméně ty herecké výkony, které při setkání se mnou ty kolegové podávají, někteří jsou asi větší, někteří menší, tak jsou zamětí. Jako mám asi určitě respekt a já samozřejmě to dělím dvěma všecko, takže to, ten vztah a to chování ke mně je hezké v poslední době. Asi takhle. Tak ono, asi je hezký tady zmínit i vlastně, čím jste se výrazně zapsali do historie hradeckého klubu, protože naposledy takhle vysoko v tabulce byl Hradec v roce 1963, kdy byl pátý. Naposledy v roce 1966 bodoval na Spartě, což se vám podařilo. V letošní sezóně jste porazili loňského mistra Slávy, dali jste 4 góly dokonce. Současného mistra Plzeň jste porazili jako jedni z mála. Jedni ze dvou, tam byla vlastně Slávě. V poháru jste se dostali do semifinále, což tady naposledy bylo v roce 2006. Jak se vám to poslouchá? Je to hodně, hodně opravdu úspěšný rok pro hradecký fotbal? No, zase tam je laťka vysoká, jo, takže jsme si na sebe upetli bič a pokud by odešli Honza Mejde, tak ten je pryč v podstatě už Adam Vlkanova a netrefili bychom se do posil, tak to bude těžší určitě další rok. Zejména Adam Vlkanova je pro náš způsob hry naprosto originální hráč a ta ofenziva, pokud nebude tady Adam, tak bude jiná, ale každopádně si myslím, že oslabená. Takže pak to musíme nějakým kolektivním způsobem, případně, když se dostane nahradit, vymyslet to si asi nějaký herní způsob, když se bude podílet víc hráčů, ale Adam měl skvělou sezonu, je 8 branek, asi 8 asistencí, možná ještě víc, je nejlépe hodnocený hráč deníku Sport za celou sezonu ze všech fotbalistů v této lize a strašně nám pomohl. Já dokonce řeknu, i podle statistik jsou s Honzou Majdrem oba dva jako dvojice, jako duo u 70% gólů a gólových situací Hradce Králového. A tohle, co si odečete, když to nemáte těch 70%, tak a budou tam jiní hráči, kdyby vytvoří 30% třeba, nebo 25% nebo 40%, tak to je prostě už oslabení. Jo. Takže čeká nás hodně práce a ta laťka je vysoko a doufám, že se jí přiblížíme minimálně. No. Máte vy typovaný nějaký hráče? Neříkám, abyste říkal jména, to je jako ne, jestli máte nějaký... No tak určitě ne, teď se intenzivně pracuje, jo, takže probíhá jednání a já dostávám průběžné informace, ale zatím není nic, skutečně nechci nějak mlžit, není zdaleka nic konkrétního. Ještě se hraje, příliš brzy ještě. Já bych se přece na jedno jméno zeptal, a to je, které se skloňuje, a to je jméno Václav Pilař, hradecký odchovanec. Byste si ho přál do týmu? Nebo padá vůbec na klubu tohleto jméno? Tak já jsem Vaška trénoval v Plzni, máme spolu hezký vztah, zase od té doby uteklo 7 let, je hráčem Jablonce, myslím, že tam má ještě smlouvu, takže v tuto chvíli, pokud padají nějaká jména, tak se taky Vašek zmíní, ale myslím si, že tohleto by mělo poměrně složitý vývoj. Myslím si, že to teď není jako v tom pořadí určitých těch eventuálních potenciálních příchodů jméno na prvním místě. Ale byl bych rád, kdyby se posunulo takhle vysoko třeba. Byl bych rád. No.
Padla tady jména Adam Vlkanova a Jan Mejdr. Co byste říkal, když se objevili na Slavii ve VIP loži při utkání se Slováckem? Hodně to bylo medializované. No, jak byste to vnímal? Protože jsou kluci neskušený, tak samozřejmě skočili nějak někomu do pasti, byli manipulováni. Já když jsem to viděl hned ve ten večer někde na internetu, tak jsem si říkal, potěž pánbu, to bude aférka. No taky nastala, že jo, pochopitelně. To je chyba jejich manažerů, oni to s nimi ještě sedějí, oni pravděpodobně taky asi nepochopili, co to je za nesmysl. To bylo, já si o tom myslím svý, prostě to byl nějaký pokus Slávě ty kluky se zmobilizovat, jo, a slíbili jim přestupy a tohle. Oni asi ten slib budou plnit, jo, ale bylo to naivní a nepochopitelný od takového klubu, který hraje evropský poháry a takové kluky dostat vlastně do takové pastičky, která prostě je vlastně poškodila nás taky, ale náš klub musel reagovat. Já samozřejmě nejsem přítel nějakých tvrdých trestů a pokud, ale v tomto momentě prostě něco muselo nastat. Jo. Tohle to je absolutně neprofesionální a kluci si to podle mě neuvědomili. Já jsem říkal den předtím, že v tom ročník, v těch ročnících, v těch závěrech jsou určitý provokace, někdo něco zkouší, ať se jde pozor na provokace. Toto bylo mých očích provokace veliká. A co jste jim řekl osobně? Měl jste nějakou otcovskou radu pro ně? Ano, já jsem je otcovsky jsem vysvětlil, v čem je ta chyba. Ano. V žádném případě žádná persekuce ode mě nebo tak. A kam byste jim doporučil, když to sklonu se tady... To nechám na nich, oni mají nabídky údajně. On zaměřil ze všech třech klubů. Ale vždycky jsem říkal těm hráčům během toho roku, tady vás můžu hodně zajímat, pokud se posunete a dobrou prací a to máte, je ve vás většině dobrý herní potenciál nebo vysoký, tak jedině do těchto třech klubů tak abych ty svoje slova nepotřel, tak já jim přeju přestupit do těchto třech klubů, ale nesmí odejít pět najednou, že samozřejmě, zase to musím nějakou cestu. Ale abych mi doporučoval konkrétní, tak to už je na nich, jaký si nastaví podmínky a zase je tam to slovo manažer, kdy oni vlastně spolupracují všichni ty hráči dneska s manažery a ty je buď dobře vedou nebo hůře, jo, ale já osobně bych se nechtěl vyjádřit nějakému doporučení konkrétního klubu. Vlastně o Jana Mejdra mají, jak jste řekl, všechny tři, Sparta, Slavia i Plzeň. O Adama Vlkanovi nejvíce Slávě. Pravděpodobně. Dá se to tak brát, že vlastně už ti hráči v podstatě v Hradci nejsou? Ono už jednání proběhla, už asi odejdou, ne? Je to tak, že to budou oni dva? Už mě trápíte, ale já to teda ukončím. Mejdr je pryč, pro mě 100%, Adam Vlkanova si myslím, že v tento den, dneska je pátek. 13. On je 13. dokonce, no pane, jeho pátek. Tak tento den, v tuto chvíli si myslím, že Adam Vlkanova ještě není v té pozici, jak jsem říkal, že on za pro mě 100%, Adam ještě ne. A to teď ještě vezmu z Hráčského, tak já si myslím, že, nebo jak to cítíte vy, jako máte radost toho, že třeba o ty kluky je takovýhle zájem? Tak práce teda se hodnotí s těmi odbornými kruhy, vždycky nejenom podle umístění, ale podle toho, jak se mu podaří posunout hráče výkonnostně tak, aby zvýšili svoji úroveň a byli silným zájmu jiných těch špičkových bohatých klubů. Pokud to tady nastalo, pravděpodobně ano, když o tom takhle mluvíme, tak my jako trenéři máme vždycky z toho slušný pocit uspokojení. Který hráč vás třeba nejvíce překvapil tím progresem, protože třeba první sezona to byla pro útočníka Daniela Vašulína, dal 6 gólů, zájem už bylo o něj v zimě. Pak tady je brankář Patrik Vízek a další. Filip Kubala zaznamenal velký ten. Kteří hráči vás takový osobně překvapili? Jmenoval se všechny, tito hráči udělali velký progres. Pravděpodobně největší Honza Mejdr, jeho stol hlediska takového komplexního. On spíš byl na vysoké úrovni z hlediska atletického, jo, před tou sezónou, jak jsem ho poznal. A ta herní stránka nebyla úplně top před rokem. Ale on se velmi zlepšil i po té stránce, takže se to jako už snoubí i s tou jeho mimořádnou koneční stránkou, silovou stránkou, atletickou stránkou, takže udělal herní pokrok, asi největší z mých očích on. Já se ještě vrátím na začátek sezóny, já jsem viděl nějaký trénink, co jste měli a bylo to jako ve velkém nasazení, ještě řeknu. Musel jste je přemlouvat ty hráči nebo hned do toho vstoupili? Protože asi si myslím, že byl rozdíl v tom. Vždycky máte výhodu, že jste nový koště, žádný hráč si nedovolí nějaký brblání.
ale ku podivu nenastalo brblání, aniž už jsem byl už ometený koště během roku, jo, a stále se jelo ve stejném modu, takže ti kluci prostě mají vysokou disciplínu a oni chápou, a oni sami cítí, že se zlepšujou, tak oni chápou, že bez té práce to nepůjde, takže v tomto směru jsme nepolevili, jestli si Honziku viděl nějaké tréninky, kde jsi si zdal intenzivní, tak jsme takhle pracovali celý rok, jo, a kluci to akceptovali lidově ani necekli. No, protože já, že jo, taky jsem trénoval, ne samozřejmě takovou úroveň jako vy, ale ono to je často vidět, že se to přenáší z toho tréninku, nebo je to tak, z tréninku do zápasu, tak nebo tak, jako jo. A pokud asi v nějakých klubech takhle nepřemýšlí, nebo trénují ty hráči na 90%, tak to je málo prostě. No. Jako... A tady vidět ten kus práce, co se udělal třeba, co se tady v tomhle tom udělal, a je to vidět v těch výsledkách. Že jo? Že to je... Výkon je z tréninku, z ničeho jiného. Pokud trénu laxně, lajdácky, tak si nemůžu myslet, že podám v neděli skvělý výkon, moderní, evropský, intenzivní. Já takhle musím pracovat celý týden v týdnu. Samozřejmě my to pak vyladíme, trenéři paní předtím to stavujeme. Já jsem pracoval v Německu asi 4 roky a tam je jasný heslo. Jaký trénink, takový zápas. Souhlasím. A to se vám podařilo tady, takže zatím. V tomto směru ta tréninková morálka, to mužstvo je skvělý, tam není žádný problém, to mají vysokou kondiční úroveň, že každý hráč, jo, tam není nějaký propadák ani u jednoho a co se prostě naordinuje, tak to splně do důsledku. Jo. To je jeden z důvodů určitě, proč jsme byli úspěšní. Já bych se dotal ještě na dvě jména, a to těch nejzkušenějších hráčů. Oživili jste Jakuba Radu, dal 9 gólů, prožil životní sezónu z tohohle pohledu, tak jestli bude pokračovat, co říkáte na jeho adresu. A pak je to Pavel Dvořák, který na jaře celkem vypadl z té sestavy, v zimě absolvoval zákrok, operaci byl. Tak kdybyste mohl se vyjádřit k těmto dvou jménům. Tak určitě pokračují oba dva, pochopitelně. Jakub po 9 gólech ani to nemůže být jinak. U něj je rozhodující, aby byl zdravý a měl dobrý zdravotní stav. On měl problémy s kolenem, ne s oběma, takže říká, že se cítí dobře, že mu to všechno drží, že je překvapený. No tak potom je to jenom otázka zase té trénovanosti, aby pracoval ten hráč starší, musí možná někdy o něco víc v některých věcech. A hlavně to zdraví si hlídat, regenerovat, takže jdeme dál s Jakubem. Ten přínos tam není jenom na hřišti, ale i v kabině. On těm klukům dává informace, on prožil nejvíc ve své kariéře, pokud jde o zkušenosti, které nabral. Takže to je taková duše mužstva, velký pomocník mladých hráčů. Dvořka je takový víc introvert, jo, vynikající. Takže tady třeba ten aspekt není až tak intenzivní, ale to je v pořádku, ale měl smůlu, prostě zlobilo koleno a měl velmi dobrý podzim a potom šel 2 kola před koncem podzimu, dal 5 branek, myslím, šel na operaci, to se musel udělat taková jakoby už preventivní, možná, že už nutná, ale zároveň prevence, aby mohl hrát dál, on by mohl s tím potížemi, který měl pokračovat, ale udělala se preventivní operace, aby se to už dál nešířilo, to kolenní kloub, jo, a vypadl z toho tím pádem, no, tak samozřejmě teďko je to zase otázka nějaké trpělivosti, trénovanosti, nabrání třeba i herní praxe přes B tým. Pavel není nadšený, jo, ale to mužstvo neprohrálo 9 kol po sobě v poslední době, prostě chytlo se to z počátku jara, ještě nebyl vůbec ve stavu, kdyby mohl tomu mužstvu pomoct. A potom se to chytlo, že bylo 9 zápasů bez porážky. My jsme změnili herní systém, který jde trošku proti němu. Když jsme hráli 3-4-3, tak mu to z jeho typologie lépe vyhovovalo. Jo, a 3-5-2 už trošku hůř, ale to 3-5-2 je neúspěšný, takže uvidíme, jak se tam do této šablony, do toho schématu i Pavel zařadí, ale vidím během toho půl roku na tréninku, během toho jarního období, že se zlepšil na to, že už je vlastně i konečně na své úrovni, a já myslím, že ještě neřekl poslední slovo. Vy tam máte v útoku docela přetlak. Ano, právě. V kvalitě. 3-5-2, to jsou 2 hratoví hráči a to není úplně v této chvíli místo pro Pavla, tak pokusíme si mu třeba nějaký jiný, než to bude.
a hodně přemýšlí na tou taktikou, jako říká se, že třeba, nebo takty, ne takty, jo, říkám, v něm rozestavení hráli se 3-4-3, které je 3-5-2 a ono se to mění. Samozřejmě umíme hrát 4 obránce, jo, taky jsme to během sezóny někdy udělali, takže ty kluci prostě tohle to znají, no, my máme výhodu, nejenom, že máme skvělou kabinu a výborný kluky, pokud jde o tréninkovou morálku, ale jsou vnímaví i systémově a to je taky naše výhoda, že umíme skočit během zápasu nebo i během sezóny ze systému do systému. To jsme je naučili. No. Je vidět rukopis. Tak. Tady se můžete pochválit. Určitě ne. Ne, vy jste to řekl, že nahradit Adama Vlkanovu, kdyby odešel, teda bude těžší než Jana Mejdra. Vidíte v současném kádru někoho, kdo by postupně do té role se mohl pasovat? Tak způsob hry Adama Vlkanovi je tak, jak jsem nazval to, použil to slovo originální. A ta originalita je na takový vysoký úrovni, sportovní, že nebudeme se nalhávat, takový typ mustu nemáme. Nemáme prostě to. A já ani nejsem přesvědčený, že přivedeme. Jo, protože to je originální, vysloveně specifický hráč, jo, který nabíhá 12 kilometrů, je to dribler, je schopný dát finální přidávku, je schopný samozřejmě dát gól 8-8 a je schopný bránit. Jo, prostě je to záložní, krajní, vnitřní, podrotový hráč, je to i útočník, jo, to je vynikající hráč, který nám bude chybět. A něco? Pokud odejde. Nějaký hráče z mládeže? Třeba a na přípravu, jako má to být povolí něco? Už náma celý jaro trénujou dva mládežnický reprezentanti, to je Jurčenko a Kutík, ale tam plánujeme tak, že tento podok je taková adaptace, aby si to ošahali, to našňupali ten vzduch, volím je 17 roku, jasně. 18, jednomu nebylo ještě nějak v dubnu nebo 18, to jsou prostě mláďátka, tak aby našli upali vzduch, jestli si oni mysleli, že to bude rychlejc, tak to nebylo v plánu, bylo jim to vysvětleno. Jo, musí prostě trénovat s Ačkem, to už je jeden bonus pro ně, mají tréninkový proces ve větší intenzitě a v náročnosti, potom potřebují hrát co nejvíce za B tým Českou fotbalovou ligu, aby se adaptovali na mužský fotbal. Tomu nedospělo příliš, protože dorost měl tam nějaký problém s záchranou, tak museli pomáhat dorostu, takže tam trošku možná jim utekl čas v tom smyslu už dřív poznat mužský fotbal, tak teď od léta už snad ten prostor bude větší. Takže to jsou dva jakoby největší talenti z našeho dorostu, pokud se Honzo ptáš, a zatím je to takhle, ta liga někde jinde. No jasně, jasně. Ono to, my jsme se tady bavili, když tady byli trenéři od hokejistů, tak ono to je podobné, že ty hráči že jsou prostě oni musí projít procesem tréninkovým, pak kontakt, vrací teda B mužstvo, Sparta B má třeba druhou ligu, my máme B mužstvo jenom ve třetí lize, a pak ještě to většinou je potřeba jaksi ještě povýšit formu hostování někde ve druhé lize. Potom se ty kluci vrací. My tu nemáme takový talenty, jako jsou třeba ty hráči tmavé pleti, kteří jsou třeba hotoví v 18 letech. Jo, s výchovou ve speciálních akademiích těch největších klubů. Takže tady je to počasí horší pro vegetaci v tomto pásmu, v zeměpisném, a horší pro fotbalisty, pro sportovce. Oni rozhrávají později. Je to tak? Je to pravda. Jo. A jak to je třeba oproti minulým rokům, ta mladá generace, vy už sám téměř příští rok to bude 40 let, vlastně téměř co trénujete, jak vnímáte tu mladou generaci? Já nemůžu říct, že by byli špatní ty kluci, já jsem dokonce překvapen, jsou profesionálnější, protože mají víc informací, mají odbornější vedení v systém výchovy mládeže, který jde přes ty akademie, přes ty sportovní centra. Samozřejmě není jenom otázka tréninkové jednotky, hodina půl na hřiště, ale je to i systém vzdělávání a ty hráči dostávají informace ze sociální oblasti, z výživa a tak dále. Takže tohleto, já si myslím, že naopak jsou to větší profesionálové, než jsme byli nevlastní vinou my jsme neměli ten servis. Jo? Ale zase byla v době, když jsem já mlad, tak byla samozřejmě masa lidí, masa kluků na ulicích, na pláckách, což dneska vůbec není. A tam vznikl ten přirozený vývoj, ani nepotřebovali akademii a odborný trenéry s odborností, ale tím, že to byla masa kluků, že jo, která dělala jenom fotbal, dneska máme jiný sporty,
tak se prostě vždycky objevila nějaká ta špička, která vlastně pronikla takovým samospádem až nahoru. Nedávno o tom psal Láďa Šmicer, že ani trenéry, že jenom my jsme měnili fotbal, že a ty talentovaní kluci, kteří k tomu byli, prostě pronikli bez nějaký speciální výchovy až na vrchol. A to jsou ty Copacabány v Brazílii a Africe, kluci na těch tvrdých mlatech. Jo, a to tady prostě chybí. No, tak když trénujete hodinu a půl denně, tak to není 4-5 hodin, co mají oni kontakt s míčem. Jo. A můžeme mít tady střihy, kolik chceme, to je můj názor. A proto ty kluci rozhrávají i později. Oni se prostě i po té technické stránce musí třeba zlepšit a trvá to déle, že, než již má ten mladý hráč o tisíce hodin víc kontaktu s míčem, než naši i třeba nejlepší fotbalisti mládežnický. To byla nějaká statistika, že počítali, kdokoliv má třeba za mládí doteku s míčem a tam to je pak znát. No, že to... Určitě. A musíte to dohánět teď v dospělé kategorii, že no, vidíte tak, že na těch hráčích, že mají základní třeba nedostatky technický nebo dovednostní? No, jako není to nic cizelerského, není to žádná brilantní technika, dybleska. To, co má třeba našich hráčů, ten Vlkanova třeba, jo. Tak ten, to nemá nikdo tady. Jako, ale to je kluk, který právě na těch pláckách hrál malej fotbal, že jo. Jsme u toho, a byl talentovaný, že jo. Se snoubí talent s pílí, jo, a s větším objemem hodin kontaktu s míčem, tak se dá něco prostě vyprodukovat, jo. Ty kluci, jako ty základní povinnosti, zpracování, přidávka, vedení, první dotyk, asi mají, jo, ale je to všechno takový průměrný úrovně. Zakončením třeba hodně chybí, jo, střelecká technika a tak dále. Ta technická stránka není na nejvyšší úrovni naší talentovaný mládeže. Pak jsou takové ty zápasy, ty bitvy, kontaktní, jo, zase už tam je to taktikou svázaný, je to hodně soubojový, jo, a to není ideální vývoj prostě. Já bych se ještě zeptal na brankáře, protože generální manažer Richard Jukl řekl v jednom rozhovoru, že zřejmě asi nebude prodloužena smlouva Vilému Fendrichovi, pokud se vrátí z Dukly Michal Reichl. Vy budete požadovat brankáře, nebo jak vy vidíte tu situaci? Teď taky se to řeší, toto téma. Tak vlastně Vilda přišel jako výpomoc, strašně nám pomohl za Reichla, který tady má dlouhodobější smlouvu a který ho postihli před rokem, když jsem se přišel já, zdravotní problémy toho rázu, že vlastně jsem musel reagovat, protože on nebyl k dispozici celý podzim. Jo, ale teď se to zase u něj stabilizovalo na jaře, v Dukle chytá jako pravidelně, říká, že zdravotní problémy žádný už nemá, tak v ten moment pravděpodobně teda končí výpomoc toho Vildy Fendricha, to by nás zase bylo možná moc, a ten Reichlik se vrací, jo, a je tady Patrik Vízek, je tady brankář Ondra Mach, uvidíme, jestli bychom eventuálně ještě přivedli třeba jednoho, a myslím si, že ten Ondra Mach, který skvěle pracuje, by potřeboval jít do druhé ligy na hostování. Potřeboval by druhou ligu. Jo? A takhle nějak to prostě jakoby prostříhat, no, prostě inovovat ten tým brankařů. Jako, no. Uvidíme, co se stane. No. Já jsem měl Ondru Macha chvíli, teda byl v Chlumci, no. A za mě jako výborný gulman. Akorát se výborný klub, přesně tak, vychytat v druhé lize, no, že to je parametry má gulmana, když to řeknu. Je to... Já myslím, že někomu potřebuje druhou ligu. No. Se posunout. Určitě. Vy jste byli vlastně u přímou oslav titulu Plzně, protože Viktorka, když vás porazila, tak vlastně se dozvěděla, že je mistrem při zaváhání Slávě. Co vám běželo v tu chvíli hlavou, protože vy jste z Plzní v roce 2015 získal titul, tak jak jste to vnímal? Hlavou neběželo vůbec nic, já jsem z hřiště běžel, protože mi to bylo, neměl jsem dobrý pocit, jo. My se prohráli a oni slavěji, takže hlavou mi neběželo nic, já jsem z toho hřiště mazal, běžel pryč. Akorát jsem se s diváky našimi věrnými rozloučil, Ježíš, já jsem jim nepoděkoval v tímto úvodu, poděkoval jsem všem, realizáku a tak dále, trenérům, hráčům, ale já chci ještě poděkovat fanouškům, kteří tam jezdili 100 km, ti nám pomohli strašně. Obrovská pomoc a stačí, když tam bylo 300 třeba, ale to hřiště je malý a my jsme měli výbornou domácí kulisu. Ne ze Slaví, ne z Plzní, tam přijde tisícovka, ne s Bohemkou, ale se všemi dalšími, ne ze Spartou, ale se všemi dalšími, jo. Takže obrovský dík hradeckým fandům, moc jich vážíme a pomohli nám strašně moc. Já jenom mě líto, že tady taková sezona se nehraje na stadionu v Hradci, kde by
v nový aréně by chodilo podle mě plno. Vyprodáno určitě. Kdyby tady určitě. Boom fotbalový a těch 8 tisíc nebo kolik tam má vejít, tak to by se naplnilo. Jo. Takže to je trošku škoda, ale těchto 300, 400, 500 lidí, tam za náma jezdilo, tak ty mají velikou zásluhu. Moc děkuju za tým. Tak jestli jste nepodepsali na rok, jestli to ještě o ten rok, až to bude nová aréna. Příští sezóna se vydaří. Když se vydaří, vy tak vy budete mít 40 let tak trénování. Tak se vám to splní tohle. Já už tam na té areny s hulkou vejít nechci. Ale zase nicméně jsem byl v národním mužstvu a trenér Uruguay Oscar Telebes nějak loni skončil slavný jméno, byl u toho mužstvu asi 15 let u uruguayského národňáku, tak ten na tu lavici chodil o berlích a měl obrovskou úctu a autoritu a trénoval hvězdy jako je Cavani a Suárez a další hráči, kteří dneska jdou ve špičkových klubech a naprosto pán s obrovskou úctou, který doprovázeli dva kolegové z realizáku, aby neupadl, jo, sednul se na věci a kaučoval. Jako. Tak trenér Uruguay, to je světový jméno, že? Oscar Telebes. Tak vy jste to na začátku řekl, že Tabarez, že zdravotní prohlídka dopadla výborně, takže jste výborné kondici. Ale tu hulku ještě nemám, nemáte hulku. Ani berli, tak. Ale, tak to máte ještě pár let před sebou. Uvidíme. Když mě zajímá, co vám řekla paní na to, že pokračujete? No tak nepochválila mě, že? To prostě to je věčný boj, věčný sport. No. A to už asi si zvykla, ne? To jsou debaty, které já tady nebudu rozvíjet. Jsem tam, musím já tam, já budem kladně, že jo, jsem tam, musím ona sem, no, tak. Ona tady ještě nebyla. No, tak když si nepřála před rokem, abych vůbec trénoval, tak za to, že jsi šel trénovat do Hradce, tak já ti do toho Hradce nepřijedu. A ona to splnila. Si představte, že ona to splnila. A ne, tak vy jste říkali, že rádi cestujete, že jo, že navštěvujete rakouské nebo italské Alpy, tak vemete ženu aspoň teď v přestávce někde, že ji to vynahradíte. Teď jo. Určitě. Ne, ale byla tady zmíněna Mladá Boleslav. V letošní sezóně se ukázalo, že to ani tak velký problém nebyl. Čeká vás to ještě příští rok. Změní se něco v tomhle směru, že budete zase hrát v azylu? No tak pokud nás tam nechají, tak pro nás to je, jiná možnost není. I když to, ten stadion hezky roste, jak každý den vidím, pracuje se, už vidím tribuny i, tak přesto jiná možnost není a když nás tam nechají, tak se nezmění nic a budeme chodit jezdit do Boleslavy a nám se tam prostě hraje dobře, jo? Protože máme, jak říkám, málo diváků, ve stovkách, protože si každý nemůže dovolit jezdit takovou dálku na fotbal. A, takže to hřiště je ideální. Má malou kapacitu a tam prostě ten malý počet diváků pomůže. Kdyby to byl nějaký velký stadion, tak by to bylo až úsměvné, nějakých 300-500 lidí, kdyby na nějakém obrovském stadionu, jako má třeba Sparta, že jo, na našem poměrně obrovském stadionu Slavě, tam někde fandilo. To by nebylo ono, ta Boleslav je ideální z tohoto pohledu. To právě říkali kluci, co tady byli, že tam je lepší atmosféra, než byla tady no to jo. Na Malšáku. Že to jo, je prostě. Určitě, no. Takže modleme se, aby pan Dufek nás tam ještě nechal, oni nejsou nadšený, to říše se ničí. Samozřejmě platíme nájem, ale je to obtížné i pro ten realizační tým toho domácího mužstva. Taky se musí nějak přizpůsobit, nemají ten komfort, to jsou zvyklí, ty hráči taky ne, jo, musí třeba někdy vypadnout, jiný, než by musí nás tam uvolnit, jo, protože by mohli mít trénink předzápasový, ale všechno jim to nabourává, taky jim to nabourává ten jejich program, nejsou nadšený, my si vážíme to, že prostě takhle nám jsou schopni vyhovět a není to téma pro mě, samozřejmě to téma pro vedení klubu, aby dokázali to hřiště pro nás udržet. Tak ono i pro kluky, že jo, to cestování, když jsou, nebo vy byste jezdili i na předzápasový, když se hrál doma, řeknu, tak by se na soustředění, jezdil jste vždycky? Myslím si, že ne, vždycky ne. Tak jako, my ani do té Boleslavy vždycky nejedeme den napřed, jo. Teď v závěru už jezdíme den zápasu, jo, dá se to, jo, ale je to potřeba tak jako prostřídávat, jo. Ono, že to potom, když jste na hotelu, zápas venku, to musíte být. Jasně, a zase i zápasy domácí, někde u Boleslavy, tak je to každý týden a ono to je hodně. Jako, takže se to musí jako někdy třeba i změnit tak, že jedete v den zápasu a ne den před zápasem, aby se trošku od těho hotelu odlehlo, ono to není příjemný, každý víkend být v hotelu. Jak jsme tady řekli, Plzeň získala titul. Jak to vidíte, je titul ve správných rukou? Já myslím, že jo. Tak jako, ukázali obrovskou takovou jako morálku tomu stvu, překvapivě, kdy dostali tam
velký facky na začátku sezóny, zranění hráčů, hodně klíčových, vypadnutí ze Sofii, následně porážka ten týden s námi, v té době bych na ně nevsadil ani zlámanou grešli. Mm. A oni se prostě díky té své morálce a takový tomu nastavení toho týmu, který jde za trenérem Bílkem, který prostě to umí s těma hráčema, tak se jako z toho dostali, doklepali se svůj výkon. To jsou takový ty zápasy, kdy vyhrávali v obranku a nedalo se na to koukat, ale vyhráli je. A to bylo důležité, že ty body sbírali. A potom v průběhu zeměna jara začali ten výkon stupňovat. Jo, je to takový fotbal pragmatický, který třeba nepadá atraktivní, ale jim se těžko dává, strašně těžko dává gól. Jo. Tam je to úplně jiný fotbal, než když byl v těch minulých titulů, včetně mýho, my jsme hráli totálně ofenzivně a ofenzivně a tak on to je spíš zaměřený na defenzivu propracovanou, kdy ten trenér přesně odhadl, co těch hráčích je a kdy a jak můžou udeřit, takže hru zjednodušil, využívá strašně silné standardky, z toho dávají góly. No a ty vítězství prostě se podeřejí, ta vedení, zase to je jenom třeba obranku o dvě, ale je tam nejskvělejší defenziva v první lize, to jsou nejlepší obranná fáze, co má Plzeň. Všichni pracují dozadu zodpovědně, prostě po ztrátě míče berou nohy na ramena, do bloku rychle a hlavně tam jsou individuálně vynikající výkony těch za nich hráčů, jako je Hejda, ten Santos přišel, Pernica, Kaša, Havel, Řezník a tak dále, jsou zkušení hráči všecko a na tom to mají postavený a tohle to přesně trefil Míša Bílek, co musí hrát, ne před tím, co bylo za toho trenéra slovenského, kdy třeba ty hráči vypadali atraktivně nějakýho tititace, jo, ale neměl to žádný účel, jo. A my toho Bílek trefil prostě na co má hráče a udělal, ušel na to kabát, no. A proto jsou zasloužení věci a ztratili nemý bodu. Já si myslím, že to, jak jste říkal, že tady ten náš fotbal český není na to jako připravený a spíš to je o tom dostat z těch hráčů co nejvíc, samozřejmě určitě, taktika určitě. A ukazuje to pan trenér Trpišovský v té Slavii, kde prostě dominují, dá se říct, 2-3 roky nebo 4 roky dominují v té lize a teď vlastně ta Plzeň jim ukázal, že to jde, nebo byl rovnoměrný, když to řeknu, ale přiklonilo se to k té Plzni. Co říkáte Spartě, že si mi daří, jestli se chcete, nebo jestli no, tak máte jako, nějaké... Těžko se mi hodnotí ty mužstva, korty neúspěšný, úspěšný. Moc mi to nepřísluší jako trenérové ligového radce, abych hodnotil Spartu a nebo jiné ligové kluby. Jo, jenom na první dobrou bych řekl, že ta Sparta prostě nemá tu morálku, co má. To je vidět prostě, nemá to takovou to odhodlání, prostě je to, tam jsou hráči technicky skvělí, jo, ale do toho týmu prostě je ještě daleko pořád, jo, není. Zahrajou sérii skvělých zápasů a potom jsou schopní, protože nemají takovou tu absolutní odhodlání, v mém případě, ta typologie hráčů, která tam je, jo, která se tam sešla, jo, taková ta válešnická typologie, jako má Slávie nebo ty Plzeň, tam trošičku oni tahají za kratší konec provazu, si myslím. Tam že bude problém. Když používá, a tím bych to ukončil. Když používá vaše slova brutální nasazení. No, tak. Proč ne? Můžu řadit. Vy jste řekl, že vaše nejlepší angažmá bylo v Baníku Ostrava, i fanoušci hráli jste o titul do posledních kol. Jak máte zafixovaný Hradec? No, dostává se hodně vysoko v tom žebříčku, no. To jako, ale mrzí mi, že prostě asi nepoznám fanoušky, jo. Tak 300, 400, 500, 600, možná si jich vážím obrovsky, ale já bych si přál prostě to, co jsem zažil v Ostravě, že když to tam budácí a nebo i v těch jiných klubech, jo, kdy prostě máte za svou masu diváků. To je to takový anonymní fotbal trošku pro mě. Jako, no, to je na tom jediný to mínus. No. To je škoda. Aha. Já taky mám aspoň ve městě klid, já jdu po městě takhle, nikdo mě nikoho nezajímám. Jako, jo. Když jsem byl pozdní, tak se nemohu projít. Jo. Nebo v Ostravě. Zase je to tato výhoda. No. V televizi vypadám jinak než ve skutečnosti. Když jsem u čepici tady, tak jsem všední staří, který co tady chodí po městě. Připrný důchodce, který se potřebuje projít a nikdo mi neotravuje. Sem, tam, když pak si sednu na pivko někde, tak mě někdo pozná. A pivo tady taky točí dobrý. Ale jo. Takže to... Vraťme se ještě k té sezóně, to nezapadne, který ty zápasy fakt pro vás byly i z pohledu té kariéry takový nejbylo to, když jste porazili tu Slavii 4-3 nebo na podzim Plzeň 1-0, který vy fakt hodnotíte, kdy to bylo super i ze strany toho týmu?
Výkonnostně byly lepší asi na Slavii, to jako z hlediska podání výkonu, ale byly strašně důležitý jiný zápasy. My jsme začali samozřejmě nejistě třemi remízami, ale nebyla žádná porážka, tak jsme si ověřili, že to můžeme dát. Ale vyhráli jsme, tam bylo jedno klíčové vítězství, to šesté kolo z Plzní, tím jsme si jako dokázali, že to sebevědomí prostě může mít zvýšený, že nejsme žádný lizové. Takže tohle tam pomohlo strašně, tak to bylo významné vítězství, ale úplně nejvýznamnější vítězství byla ta, která byla s těmi bezprostředními konkurenty, jako byl Zlín, Teplice, Budějovice a tak dále, další mužstva, Pardubice. Nám se dařilo porážet ty soupeře, které jsme jakoby potřebovali porážet, jo, aby jsme, na tom stojí ten náš úspěch, že jsme se dostali takhle vysoko. My jsme s nimi to museli vůbec nesráceli body. My jsme, buď bylo vítězství nebo remíza. A to vás katapultuje nahoru, jo, a přední a do bezpečné zóny. Potom byla na jaře trošičku taková výsledková krize a nebyla herní. Ono to bylo spíš tím, že jsme to vylosování, které bylo nesmírně těžké, jsme třeba měli po sobě poslední kolo Spartu a první kolo Plzní, tak jsme se bodově zasekli. Jo, když jsme dělali, co jsme mohli, dvakrát jsme prohráli 1-0, potom nějaká remíza, bylo hodně remíz a tam trošku se to dotáhlo na nás a potom, když jsme měli zabrat zápas zase s Teplicem a s Zlínem, jo, tak jsme to zase zvládli. A Češnička na dortě potom, když jsme se dostali do tohletí skupiny a do úplného uklínění, že nebyli jsme jakoby už ve stresu, tak byl ten výkon ze Slavii, kde to asi gradovalo, teď ten konec už je trošičku poznamenaný těmi všemi událostmi, přestupové jednání, je to narušení, taková ta psychická kompatibilita toho mužstva, to si nebudeme nalhávat. Jo. Ale takový to byl průběh, no, vyhrávali jsme to, co jsme měli. Jaký názor máte na tu nadstavovou část, ať o titul nebo o záchranu? Má svoje místo v naší lize? Já neříkám, že to musí být nadstavba zrovna, jo, nějaký takovýhle model, ale jsem zastáncem toho, aby se dalo víc než 30 zápasů. To je prostě málo, jako jo. Takže těch 34, 35 teďkon, tak to je dobrý. Pokud to vytvoří model a stavby, budiš, jo, všechno není ideální, třeba prostřední skupina bez šance hrát o pohár, jako je to letos, tak je nesmysl, to je absolutní nesmysl. Jo. Takže třeba zkusit ještě vymyslet nějaký lepší model, no. Ale aby tam bylo těch zápasů přes 30, 35, 36, 34, tak to za to jako hlasuju, to chci. Nebo rozšířit. 30 je málo. Rozšířit, no, ale tam no, zase, aby to bylo... No, taky jsou nějaký naopak, 4x9 třeba, že snížit 10, 10 máš 9 zápasů, krát 4, že 36, jo, ale to zase by, to není možný, zase by nebyl prostor pro malý hráče, že 10 elitních mužstev, jo, a tam to ostatní v nějaký skromný, neatraktivní druhý lize, kterou by nikdo nepodporoval, jo, to je všechno složitý, jako, jo, tak nějaký prostě, já myslím, že by se dalo vymyslet nějaký model. Mně se docela líbilo dokonce, teď jdu proti tomu názoru těch toho menšího počtu účastníků. Loni bylo kvůli covidu účastníků 18, jo. A to bylo 34 kol a žádný na stavbě, bylo to takový spravedlivý a to si myslím, že je taky dobrá věc, no. Byl by větší prostor pro malý hráče, aby dali ligové zápasy, zase by byly třeba kluby, které mají opravdu slabší výkonnost a některé zápasy by nebyly tak atraktivní a třeba by měli takovou úroveň, ono tak bylo loni, Opava nestačila, Příbram nestačila, jo, ty zápasy byly slabý, jo, těch mužstev, co si budeme povídat, jo. No, Spadu třetí, Brno taky nebyly dobrý, jo. No, tak zase pak se trošku snižuje ta úroveň sportovní. Není to jednoduchý vymyslet optimální model. Tak ono to spíš spěje, že třeba ty druholigový manšafty nebudou mít tolik peněz, takže si by to pak, že opravdu tady máte těch 18 mužstev v té republice, který na to plus minus mají finančně. Dokonce nějak trošku uzavřít. Jako. Ono nejenom, že na to nebudou mít, ale stadiony nejsou. Aby se nám rozšiřovali mužstva jako Hradec a Pardubice, že hrajou jinde, což není nic dobrýho, jo. A teď ještě by to mělo být Vlašim teď zase, nemají stadion, nebo Líšeň, to se nám to rozšíří, že půlka ligy bude nebo hrát na svých stadionech. To taky je podle mě proces, který je potřeba zastavit. A tím pádem pomalu uzavřít druhou ligu, když nemáte stadiony, tak nemůžeš do ligy. No jasně. A nebo jenom tam pustit ty, kteří skutečně staví, tak. Pardubice a Hradec.
Tak, jo, tak. U kterých předpokladne, že to naplní, ale co pak si postaví v vašem ligovém stadionu? No. nebo Líše? Nikdo. No, nevěřím prostě. No. Ale spíš do toho, že pak tam je Dukla, je tam Opava, které ty stadiony mají, Brno samozřejmě, tak a už jsme u toho, že... A kdybychom to posunuli, že postoupí potom 6-7 kvůli stadionům, takže to tak zase brutálně snižuje sportovní úroveň tí první ligy. Jako, tím už to neměli ve druhé lize, tak a to je těžký. No. No, jeden čas nějak hokej byl uzavřený, že ta liga. A to já si nemyslím, že podle mě už přeci jenom, když hrajete o záchranu, taky to vytváří určitý tlak. Jo, je to tlak na výkony, že jo? Má to své opodstatnění. Nebylo by to dobrý, ne, aby se dalo bez padáka, že jo? No. Ale... Protože víte, jaká je česká povaha, tak by to možná vedlo jako k takovému... Určitě by to nebylo jo. Atraktivní to liga. To zase je dobrý, to hrajete pořád o něco a jste pod tlakem těžkým. Tahle ta skupina Barážova, že má 6 účastníků, možná by stalo za zvážení jenom 4 třeba, že jo, a 4 o titul, nějak prostředně, zase prostě byl početný, je to těžký. Ale do nějakého, já nevím, cykla před koncem, možná ještě míň, hrálo 6 týmů z toho záchranu, jako. Tam byl takový rozdíl, my jsme se obávali, my jsme se propadneme do barážové skupiny a všechny se obávali, Olomouc, Liberec, Mladá Boleslav, všichni, takže to zvyšuje atraktivitu ty ligy, to rozdělení. Asi teď nic lepšího nemyslíme, no. Jenom se nějak zamyslet na tou střední skupinou těch 4 mužstev, který opravdu nehrajou o nic, o ten 1 000 000 korun, to je takový, jako no. Aby se neřeklo. No. To bylo dobrý, když tam ten z té skupiny ještě měl šanci docílit Evropu. No, to je belgický model, tohle mají Belgii. Já bych se zeptal ještě na rozhodčí, protože jste vy prohlásil, že dříve už jste kolikrát v začátku zápasu věděl, která by je ze strany rozhodčího. Jak jste je viděl v letošní sezóně? Zlepšily se výkony rozhodčích? Byl jste spokojený? Tak, že bych věděl, která by je, to zase bych trošku bral zpět v minulosti. Tak byla tady nějaká doba, která se ukázalo, že byla doslova zrůdná, to jsem netušil ani já, že to takhle možný vůbec je. Jo, a teď je nový vedení svazu a nový předseda komise rozhodčích a já si myslím, že to je znát. Je to daleko lepší, je to dobré. Mm-hmm. Ať to vydrží. No. A jak ještě názor máte na systém VAR, video rozhodčího? No tak to je věc, kterou se musí žít. Jo. Zpočátku jsem byl absolutní příznivec toho VARu, když to začalo. Ale pak jsem pochopil, že to je zase jenom nástroj v rukách nějakých lidí, pokud je o český fotbal té staré doby, kteří byli schopni zamanipulovat i s touto technikou, jo, a to už potom jsem si říkal, že to není dobrá věc, jo, a nelíbí se mi tam na tom to, že v našem fotbale příliš ty rozhodčí na tom ty hlavní na to spoléhají. Jo, když vidím třeba, jak pískají v anglické lize, jak používají VAR, tak spíš u těch offsideů takhle, ale ty taková ta rozhodnutí okolo pokutových kopů a tak dále, to si stojí za svým a ani ten VAR nepoužil kolikrát, jo, to jsou prostě výjimky, jako je to méně. Takže trošku se mi zdá, že tady takový alibismus vzniknul tím VARem, že ten hlavní rozhodčí prostě, no tak udělám chybu, no tak mi tam opraví kolega u VARu. A ty rozhodčí se pak třeba nerozvíjejí tolik, jako může mi napadnout takováhle věc, takže není to ideální. Pomalu se stávám tím, který si říká, že to ten projekt úplně nevyšel. Mm-hmm. A poslední otázka, když byste měl vyslovit přání nejen s hradeckým fotbalem i českým, jaké by bylo? No tak určitě, to, pokud je ten fotbal hradecký, jednoznačný přání, aby jsme dokázali navázat na tenhle ten ročník, když to bude těžší, jo, to je, i ten druhý si říká, že těžší, je to pravda, tak abychom prostě byli ti, kteří bezpečně dovedou tým, klub na nový stadion, jo? Jo, aby to prostě byla zase první liga, že jo? Takže si přejeme, aby jsme měli nějaký problémy, jo? A prostě navázali, ono to třeba nebude to 6. místo, že jo? Ta mistrovská skupina, ale abychom docílili takového umístění, aby jsme měli jistotu, že to mužstvo přivedeme na nový stadion v první lize. No a český fotbal, jsou nějaké ty ligy národů a za chvíli kvalifikace zase o mistrovství Evropy, tak ať evropský poháry ligových mužstev, tak ať jsme co nejúspěšnější, Plzni přeju, aby se dostala do Champions League, nebo je to mi lehký, jo, ale prostě jenom to nej. Já vám moc děkuju za odpovědi, hlavně vám přeju zdraví. Děkuju. A ať ta i příští sezóna je neméně
úspěšná, jako byla ta letošní, a asi oba tady, když byste se objevili na novém stadionu, bylo by to určitě super. Užijte si oslavy pondělní, který tady máte. Děkuji. Ať zasloužíte si to, a my moc děkujeme za to, co jste tady pro Hradec udělal a kam jste to posunul, a přeju hlavně do příští sezóny, ať to prostě je takhle dál, ať to jede dál. Děkuji za pozvání, bylo to příjemné. Děkuji. Děkujeme. Taky děkujeme. Generálním partnerem podcastu je FC Slavia Hradec Králové. Partnery podcastu jsou X7 dopravní stavby, Porsche Hradec Králové a Jako.